Děkuji všem za pozvání, děkuji skupině Identita a demokracie, děkuji organizátorům. Dnes bych rád pohovořil o zákoně o obnově přírody. Sledoval jsem probíhající trialog a rád bych vám tedy řekl něco blíže k tomuto. Okay. So, the natural restoration file, Zákon o obnově přírody, o kterém se zmiňovala Sylvia Limmer, je, myslím, něco, co se stalo obrovským milníkem, a to nejen v Evropském parlamentu, ale i v Radě. Pohovořím o tom, proč je hlavní zřetel právě zajištění potravinové bezpečnosti takže komise ujišťovala, že potravinová bezpečnost bude zajištěna, ale rozhodně se z toho stal utopistický projekt proti potravinové bezpečnosti. Byla vyžádána analýza dopadu potravinové bezpečnosti a komise to ovšem zamítla. Takže opravdu to byl velký milník. A pak skupina EPP odešla z vyjednávání a stalo se z toho horké téma. Jaké tu jsou obecné cíle? Takže prvním cílem bylo vytvoření závazných cílů pro obnovu poškozených ekosystémů. Takže něco z toho už bylo zmíněno i v prezentaci předřečnice, například rašeliniště. Dalším tématem byly vodní toky, 25 000 kilometrů řek mělo vlastně tedy být obnoveno jako přírodní vodní toky do roku 2030 a tady i tohle může představovat určité ohrožení. Vlastně bychom tohle udělali, tak bychom zničili ekosystémy, které existují například třeba v důsledku určitých vodních nádrží, které byly vybudovány. Potom je dalším tématem, nebo byly lesy. A tady komise stanovila cíl 3 miliardy vysázených stromů do roku 2030, což je utopie. Kdyby měly být vysazeny tyhle počty, tak by to znamenalo vlastně 6 stromů na obyvatele. A lesní požáry by byl rozhodně velké téma, velká hrozba. A pak obnova některých zemědělských oblastí a mořských ekosystémů. A tady je velkým problémem společná rybářská politika, protože tam vlastně si zase nikdo nepřál žádné změny.
A je určitě překvapující, že v komisi to všechno šlo dobře a potom ten text, který byl upraven během stínových jednání, byl zamítnut výbory Agri, Pech a Envy. Takže tady bylo to hlasování často těsné, ale bylo to zamítnuto. Opozici vyjádřilo Nizozemí, Švédsko, Finsko, Itálie a Polsko. A ty země se měly jako velké znepokojení třeba mokřady, lesy, ale i další oblasti. Potravinová bezpečnost, to je velké téma. A proto tady ukážu některé články, takže tady třeba článek 9, který se týká zemědělství a to, co je znázorněno modře, tak to byly upravené, to bylo upravené znění během těch vyjednávání. Černé to je ten původní text. A teď, když se podíváme na to, jak ten text zní, tak tady máme, že členské státy zavedou opatření pro obnovu, která jsou nezbytná pro posílení biodiverzity zemědělských ekosystémů. Členské státy zavedou opatření, která budou mít za cíl zvýšení trendu na národní úrovni minimálně dvou ze tří následujících ukazatelů, a to vlastně těchto uvedených, která vidíte. A tady vlastně tady se musí dosáhnout té změny u dvou ze tří ukazatelů. A tady tím nejkontroverznějším je C a to jsou vlastně krajinářské prvky s vysokou mírou rozmanitosti. Teď se podívejme na obnovu rašelinišť. Tak tohle tedy je ten finální text, který zní, že členské státy zavedou opatření zaměřená na obnovu organické půdy pro zemědělské využití, která vytváří odvodňovaná rašeliniště, a tato opatření budou zavedena pro následující procenta plochy. A tady pak ještě více k těm rašeliništím. Tady konkrétně, když se na to podíváme, tak členské státy zavedou vlastně opatření pro obnovu rašelinišť, včetně jejich opětovného zavodnění. A kromě toho zavedou opatření na obnovu pro zavodnění organické půdy, která vytváří odvodněná rašeliniště, která jsou využívána pro jiné než zemědělské účely. A to v maximální míře 40%. Musím říci, že během vyjednávání byl ještě přidán tento poslední odstavec.
A tady se hovoří o tom, že se díky tomuto opatření přispěje ke snížení emisí skleníkových plynů a zvýšení biodiverzity, přičemž se zohlední národní a místní podmínky. A tohle nebylo přítomno v návrhu komise. Tohle je tedy ten dodatek, který se objevil v pozměnění návrhu v tom textu parlamentu. A tady máme ještě další podmínky související s potravinovou bezpečností. Takže tady například to zavodňování rašelinišť užívaných pro zemědělské účely může být sníženo na nižší úroveň, než kterou vyžaduje bod A, B nebo C, pokud to bude mít významný negativní dopad na infrastrukturu, budovy, klimatickou adaptaci nebo jiný veřejný zájem. A pokud to nemůže to zavodnění nemůže proběhnout jinde než na zemědělské půdě. A členské státy musí dodržet ty cíle pro vlastně tedy to opětovné zavodnění mokřadů a pak je vlastně tady řečeno, že to neznamená, že zemědělci a soukromí vlastníci půdy musí toto dělat na své vlastní půdě, takže je to dobrovolné. A tady se hovoří o pobídkách pro tyto kroky. A teď, když se podíváme na to, co vyšlo v tisku, tak článek 9 tohoto zákona o obnově přírody byl skutečně hodně diskutován a poslanci Evropského parlamentu si nepřáli, aby proběhly změny společné zemědělské politiky a společné rybářské politiky. Takže tohle je opět jedna konsekvence velmi tvrdých vyjednávání, která proběhla. A o tom se opravdu hodně mluvilo. A teď ještě k té obnově přírody, tak tady vlastně máme dodání takové záchranné brzdy. Tohle znamená, že tu můžeme mít následující. Takže tady je možné pozastavit aplikaci příslušných ustanovení článku 9, pokud je to nutné, pokud by nastala nepředvídatelná, výjimečná, ničím nevyvolaná událost mimo kontrolu ze strany EU, která by měla závažné dopady na úrovni EU na dostupnost půdy nutné pro zajištění potravinové bezpečnosti. Tak, dostávám se k závěru, takže první verze textu ze strany komise, která byla velmi utopistická, vedla k obrovské vlně opozice
A vytvořila se nová vlna opozice, která se rekrutovala z konzervativců a centristů. A i tak to i nadále vysílá určitý negativní signál směrem k zemědělcům a také něco, co negativně ovlivňuje hospodářskou sílu Evropy, zajištění konkurenceschopnosti, zejména tady ve vztahu ke třetím zemím. Tohle tady byly ty hlavní body, které jsem chtěl tady zmínit. Děkuji za pozornost.